Ahoj, já jsem Maja, jsem dneska ve výrobě Neohentonu u pana Jiřího Káše v Říčanech. Musím říct, že mi tady ukázal spousty nádherných nástrojů, který krásně zní a jeden z nich mě tady chytl za srdce, vůbec se mi od něj nechce odejít. Mají nádherný zvuk a já děkuju, že jsem si v tento den mohla splnit zase jeden sen.